Radikálně změnit a zlepšit svůj život je strašně, strašně složitý, ne nemožný. Když nemáš štěstí a nenarodíš se jako čet, to znamená takový ten maskulinní chlap do bohatý rodiny s bohatým tatínkem, který tě financuje, nejsi extrovertní a zábavný, tak máš zkrátka smůlu, nemáš uholek šanci a nezbývá ti jiný řešení, než sedět doma, brečet pod duchnou a nechat maminku, aby ti vařila knedlíky a guláš a honit si u filmu pro a maximálně tak honit nějaký Warcrafty a podobně. Tohle je poměrně rozšířený názor spousty mladých kluků i starších chlapů po třicíce. Názor, se kterým já svébytně a tvrdě nesouhlasím. Dneska tady mám jeden e-mail od fanouška čtenáře a sledujícího lovcova deníku, který popisuje životní průběh nebo změnu, která je právě důkazem, že můžeš posunout svůj život k lepšímu, že se můžeš radikálně změnit. Můžeš se posunout z role nebo ze situace totálního zhulence a lůzra, který měl za posledních 20 let sex jenom několikrát, to znamená třeba jednou za čtyři roky průměrně, v kluka, který žije zajímavý, autentický život, podle svých představ, rozvíjí se po mnoha stránkách, jak po fyzické stránce, tak v oblasti balení žen a začíná zaznamenávat první úspěchy. To znamená, začíná si přivádět do života atraktivní ženský a má konečně zajímavý, erotický život podle svých přání. Navíc celá tady tahle změna se neodehrála během nějakých úmorných pracovitých desetiletí, ale v podstatě dá se říci necelýho jednoho roku. Jo, během pár měsíců, když se začneš řídit radama mimo jiné zlovcova deníku, tak můžeš radikálně proměnit svůj život. Tak se jdem podívat na e-mail od čtenáře a fanouška Lovcova Deníku, budu mu říkat třeba Adam. Předtím samozřejmě klasika, YouTube šášoviny, hoď tam palec nahoru, přidej něco do komentářů a klikně na odebírat, ať ti neuteče žádný video ohledně chlapského seberozvoje. Podpoř mojí životní misi, čím více engagementu, zapojení od sledujících budu dostávat pod těmito videi, tím víc jich budu vyrábět. Takže je to jak výhra pro mě, tak výhra pro tebe, protože tady tyhle videa máš k dispozici zaráče od Lovcova E-mail e od Adama samozřejmě nechávám v původním znění, akorát je zkrácený. Vždycky přečtu část a okomentuju lovců v pohled na základě redpill, vztahový dynamiky a zkrátka racionálního a chytrýho přístupu k životu a ke světu. Takže nejdřív, jak se Adam představuje. Kluk z nižší střední třídy, diabetik prvního typu, pectus excavatum, jak svin. Vygoogli si obrázek. Tak já jsem to udělal, protože jsem nevěděl, co to je. Jedná se o nějakou vývojovou deformitu hrudníku. Vypadá to asi takhle docela brutální, musím říct. Nevěděl jsem, že něco takového vůbec existuje. Vypadá to, jako by si dostal totálně šutrem do hrudi a už ti to tak zůstalo. Každopádně teda je vidět, že Adam nepochází z bohaté rodiny, není žádný krasavec, je to diabet je spíše z chudší vrstvy a má tady tuhletu vývojovou vadu, takže jeho počáteční bod nebo startovací bod není zrovna výhra, není úžasný. Jo, Adam je poměrně vysoký, přes 190 cm, ale má velmi, velmi hubenou postavu, podle mě kvůli tomu asi, že diabetik, takže rozhodně to není žádný čet a žádný model, frajer ani herec. V současné době je mu 35 let. Má vyšší odbornou školu, pracoval jako konstruktér nebo pracuje a umí anglicky. Během let života 15 až 34, to znamená posledních 20 let, strávil jako totální zhulenec, jak sám popisuje. Kouřil jeden až tři jointy denně. Podle svých slov proplouval životem jako Forest Gump. Tak nějak to šlo všechno samo, ale byl jsem dlouhodobě celkově nespokojený, klasický, naštvaný Čech, co nadává na všechno, a za všechno můžou ti druzí. <laughs> Nepřipomíná ti to něco? Kolik takových chlapů? Existuje v naší společnosti naštvaný, nespokojený, nešťastný chlapy, kteří trpí tvrdou mentalitou oběti a za veškerý problémy obvinují někoho druhého ať už teda vládu, nebo babiše, nebo fialu, nebo Putina, nebo zednáře, nebo žvěkačkovýho mužička z kvadrantu Gama. Adam dál popisuje svůj život. Vlivem jointu nízké sociální začlenění. Držel jsem se v partě zkouřených a sociálních kamarádů. Sex pětkrát za posledních 20 let naprostý honibrk závislý na filmech pro dospělé. Ano, občas se některá slitovala a nechala mě udělat moje čtyři pohyby, prostě tragéd. To jsou adamova slova. Můj názor, tráva, já obecně nejsem proti drogám nebo proti alkoholu, já myslím, že drogy by měly být legalizovány, nicméně třeba u trávy zaznamenávám, že opravdu intenzivní uživatelé tohoto konopného produktu vykazují přesně takovýhle potom symptomy, nízký sociální začlenění, dělá to z tebe takového trošku jako tupýho dementa, takového foresta gampa, to je podle mě docela dobrý přirovnání a jednoduše tvoje sociální začlenění klesá. Pokud si dáš jednoho jointa, jedno brko za měsíc, možná jednou za 14 dnů, tak je to asi OK. To ti nějakým způsobem nepoškodí, ale pokud hulíš na denní bázi, tak je to podle mě pro tebe velmi, velmi škodlivý. Adam pokračuje. Hlavní koníček, PC hra World of Warcraft. No jo, ty skřeti a rytíři, to je prostě klasický symptom. Vlastní byt 3 plus 1, tak... To je docela v pohodě. Žádný dlouhodobý vztah. Na prvním rande jsem vždy vyblil celý svůj život a reakce dívky. Já nevím, proč takový hodný kluk jako ty nemá holku. A zároveň znovu už Adama nechtěli vidět. Hmm? Takže tady máme klasický symptom hodného kluka, který už jen zbuzuje lítost, ale samozřejmě nulovou atraktivitu. Časem jsem rezignoval. Tepláky, neoholený, špinavé triko i do města mezi lidi, mastné neupravené vlasy, prostě zhulenka, hegeš, totální holky týrář rovněž. Vždy jedna dívka na pědestalu, třeba na tři roky, pořád ta stejná zhoubná holky týda. Na tohleto téma nechávám nahoře video, podcast s Milošem Ohrabkou, jak se zbavit této drtivé a nezdravé patologické závislosti na jedné ženě. Takže to je celkový obraz Adama, dala se říci klasický incel, člověk žijící nedobrovolným celibátem, honící si u filmu pro dospělí, trávící svoji životní misi, respektive svůj život tím, že hraje počítačovou hru pro děcka nulový zkušenosti s má, tendence samozřejmě klasicky stavět ženy na pědestal a mít holky týdu, to znamená patologickou závislost na jedné ženě dlouhodobě, třeba celý roky a samozřejmě ta žena s tebou nechce nic mít. To byl Adamův startovní bod. No a pak přišla změna. Adam tady popisuje věci, co mu změnili pohled na svět. Za prvý, omylem se přestřelil inzulinem a skoro spáchal nechtěnou sebevraždu. To znamená, že si střelil asi příliš inzulinou do, do žíly a potom měl nějaký kolaps. To bývá docela častým takovým katalyzátorem změny v životě chlapa, že zažije nějakou dramatickou událost, něco mu rupne v hlavě a v tu chvíli si řekne sakra, je potřeba něco změnit. Žiju život, který není autentický, který není správný, je potřeba se posunout dál a poměrně často to bývá právě v souvislosti s nějakým zážitkem, který má podobu zážitku na hraně smrti. Je to velmi zajímavý. Samozřejmě nikomu to nepřeju, ale opravdu je zajímavý, že to může být spouštěčem změny v životě chlapa. Takže dobrý pro Adama, že si z toho vzal nějaký ponaučení a posunul se dál. Za druhé, Red Pill a lovců deník jsem objevil v půlce roku 2021. Byl to objev roku. Se ženami se jedná úplně jinak, než jak jsem si za 20 let myslel. A fakt jsem se nasmál, jaký jsem byl idiot. Sebereflexe je úžasná věc, pokud je jí člověk schopen. Co k tomu říct? Jsem rád, že lovcův denník změnil Adamovi život. To je prostě moje životní mise. Tady tohleto prospívat a měnit život svým čtenářům, sledujícím lovcova denníku, hromadám chlapů, kteří prostě předtím nevěděli, jak správně na to, nevěděli, co se životem a co třeba se vztahama s ženskými a jednoduše změní svůj život k lepšímu na základě toho, že si prostudují materiály na lovcově denníku. Udělej to taky. Mrkni na www.lovcovdeník.cz, podívej se na články zadarmo a když se potom budeš chtít posunout dál a na vyšší úroveň, tak na moje kurzy pod videem. Například na lovců v trénink, ohledně toho, jak si do života přivádět velmi atraktivní ženský za malej časový okamžik, za nízkých finančních nákladů a jednoduše během prvního, druhého až třetího rande. Zkrátka, jak zbalit ženu a mít s ní erotické zážitky během maximálně tří rande, standardně spíše dů... Wow. Rovněž třeba na nejnovější trénink balení mladých žen který je určen právě chlapům jako je Adam přes 30 let, který si chtějí přivádět do života standardně ženy, které jsou třeba o 10 let mladší než oni. To znamená holku, který je třeba 22, 23, 25, který můžou být skvělými milenkami a potenciálně později přítelkyněmi. A nebo na tréninky ohledně vztahové dynamiky, jak mít otevřený vztahy, kdy ženy, atraktivní ženy s tebou zůstávají v životě, ačkoliv dobře vědí, že se výdáš i s jinými ženami a stejně jsou rády, že se o tebe mohou dělit a zůstávat v tvém životě jako s atraktivním chlapem. A nebo na trénink měj skvělý vztah ohledně toho, jak mít dobrý monogamní vztah, kdy tě žena dlouhodobě respektuje a chce s tebou mít erotické zážitky a jednoduše radostný život dlouhý měsíce a roky po tom, co jste navázali vztah. Koukni na to pod videem. Adam tady jmenuje ještě potom třetí bod. Film The Big Short a knihu Rich Dead and Poor Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki je docela zajímavý autor, co se týče finančních záležitostí a mimochodem v poměrně nedávné době objevil taky Red Pill na základě svého rozvodu, což je další zase kataklizmatická událost, která často chlapy přivádí právě ke vztahové dynamice a studiu Red Pillu. To jsou tedy kanály a zdroje informací, které Adamovi změnili život. A teď ta důležitá část jeho mailu, co on sám změnil v životě. To je obrovsky zásadní, protože bohužel v současné době spousta kluků zůstává u toho, že konzumují Redpill obsah jako blázni, furt studují další a další zdroje informací, ale chybí tam ten druhý krok, to znamená to, že reálně něco změní v životě. To znamená, že ty informace nabitý převedou do reálného světa a opravdu převedou je v akci. To znamená, že změní něco ve svém životě. Začnou něco dělat a zároveň přestanou něco dělat. Jak to udělal Adam? Za prvý vzhled. Jedenkrát za měsíc ke kadeřnici upravené nechty, noční oční krém, oholený strniště, v pohodě. Slim fit košile, gatě, prostě lepší oblíkání. Určitě vzhled je zásadní, uděláš tím první dojem a první dojem je vždycky jenom jeden, to znamená starej se o sebe. Zvlášť pokud si chlapem, který může přes 30, tak klidně prostě dát si studenou vodu na obličej, nějaký krém a tak, to je prospěšná věc, budeš vypadat mladší. A jednoduše vypadají jako dobře vypadající sebevědomý chlap. To bude mít potom pozitivní vliv na úspěch u žen. Za druhý, fyzická kondice. Cvičím pětkrát týdně, jednu hodinu s vlastní vahou. Ano, jako nový alfa chlap lovec vždycky cvič minimálně jednou za 48 hodin, minimálně třikrát a čtyřikrát týdně. Nikdy nedopust, aby jakákoliv situace v tom životě, jak pracovní nebo jak vztahová, způsobila to, že necvičíš. Cvičit zkrátka musíš. Pokud necvičíš, to sebevědomí a celkově životní spokojenost jde okamžitě dolů. Cvič. Za třetí disciplína. Důležitá věc samozřejmě. Vytvoření nových zvyků, raní studené sprchy a teď už i otužování v ledovém rybníce třikrát týdně. Věřím, že se vyplovují podobné látky jako při orgazmu. Jo, je to tak, otužování doporučuji, je to právě o té disciplíně, jak píše Adam. Přesně tak, když zkrátka vlezeš každý ráno do ledové sprchy, tak tvoje disciplína a životní přístup se zkrátka zlepší a samozřejmě se ti vyplaví endorfiny a všechny tady tyhle ty šášoviny a budeš se cítit jak při orgazmu nebo na drogách. <laughs> Mnohem lepší než hulit ganžu. Bod 4. Přestal jsem kouřit a hulit ganžu. Naprostá změna psychiky. Po depresích a nočních halucinacích se dostavil neskutečný pocit úspěchu. To je zásadní věc. Věřím v to, že spoustě klukům, kteří právě takhle vyhulují a přitom koukají na pornografii a nebo hrajou počítačové hry, tak posléze se dostavují deprese. Ty deprese nejsou způsobeny tím, že svět by byl tvrdý nebo že by bylo nějaký jako krutý 21. století, že by to bylo způsobený rokem 2020 21 až 22. Ale je to tím, že ty kluci žijou nezdravej život. Zkrátka hulí trávu, necvičí konzumují filmy pro dospělí a to je všechno v jejich životě. Pokud začneš žít spokojný život s životní misí, budeš se rozvíjet po fyzické stránce, přestaneš hulit ganžu, tak najednou zjistíš, že prostě nepotřebuješ ty antidepresiva, tyhle ty pilule, že najednou tyhle ty věci pravděpodobně zmizí. Já nejsem samozřejmě psycholog ani psychiatr, ale věřím v to, že hodně diagnostikovaných depresí v dnešní době se nemusí léčit vlastně práškama, ale je to o změně životního stylu, že zkrátka žiješ jako spokojený chlap a máš mimo jiný dostatečný sexuální zážitky v životě s krásnýma holkama. Více na tohle to téma v lovcově tréninku pod videem. Pátý bod toho, co Adam změnil, strava. Godhaj, rohlík a knedlík nahrazen kvalitními potravinami. Zkrátka na žrádle nešetřím, protože mi zbývá navíc 6 tisíc za cigára, takže jako nekouřím, takže mám více peněz na zdravou stravu. Ano, tohle to zásadní prostě zdravě žer, když cvičíš, potřebuješ bílkoviny, zeleninu. Více na tohleto téma ve videu, který nechávám nahoře na něj odkaz. A Adam doplňuje, maka peruánská je boží. Já se docela divím, že jsem ještě neozval žádný obchod, který prodává maku, protože já bych mu udělal prostě reklamu Total

čarovnou bylinu nebo rostlinu z Jižní Ameriky. Maka peruánská je skvělá, je to takový života budič a je to taky mimo jiné hezké afrodiziakum, které prostě funguje. A zvlášť pokud máš v životě více do atraktivních žen, žež otevřenými vztahy jako já, tak je to velmi příjemná věc, která ti prostě dodá tu chlapskou energii. Doporučuju to. Za sedmé, alkohol. Přestal jsem pít na akcích, nejsem abstinent, ale prostě se už neožírám jako dřív. Ano, s tím se můžu stotožnit, já také nejsem abstinent, rád si dám třeba dobré víno, občas si dám pivo třeba po sportu, po volejbale, po plážovém volejbale a podobně. Ale je to o tom, že už se zkrátka v 35, ve 40 neožíráš jako dříve. Já taky, když jsem byl student a ještě možná kolem 30. roku života, jsem se pravidelně opíjel každý víkend. Není to dobrý pro tvůj psychiku, pro tvůj seberozvoj. Nejsem totální abstinent, alkohol je někdy fajn, ale prostě s mírou. A ne s tím mírou, co chlastá tamhle lahváče, ale opravdu smírou jako s rozumnou mírou. Za osmé přenastavení finančního přístupu. Adam dává 40% výplaty do své životní mise, což je snaha o finanční nezávislost. To určitě doporučuji, musíš být chytrý ohledně peněz a biznesu. Na tohleto téma budu v budoucnosti na lovcově denníku produkovat nějaký obsah, takže zůstaň naladěn. Za deváté společenský život. Začal se rozvíjet velmi rychlým tempem. Adam se věnuje, co jsem pochopil z mailu, nočnímu studenému balení. To je úplně OK, to super, že prostě má tu odvahu přijít třeba na k holce, oslovitý a zbalitý. Doporučuju to, já sám jsem byl velkým fanouškem nočního studeného balení ještě před třeba rokem, dvěma. Dneska už se mu tolik nevěnuju, jak mám více do žen v otevřených vztazích, ale každopádně ženy v životě potřebuješ a noční studené balení je skvělým způsobem, pokud přitom příliš nechlastáš. Za desátý a za jedenáctý Adam nemá chytrý telefon a zrušil televizi, vymazal PC hry, aby tím minimalizoval prokrastinaci. Chytrý krok, podle mě. No a to je změna Adamova života v kostce, která proběhla prostě od poloviny roku 2021 do dneška, to znamená za necelý rok, se dá říct. Od totálního zhulence v chlapa, který se posouvá jednoduše dál. V další části mailu Adam popisuje svá první dobrodružství s holkama po letech. Konkrétně zbalení první holky, ku podivu velmi mladý holky, 22 letý kadeřnice, kterou přesně podle e-knihy nebo audioknihy lovců v trénink pozval na druhý rande k sobě domů, zbalí a měl po letech erotický zážitky a prej to bylo skvělý. Zároveň popisuje to, jak mu tahle ta holka, velmi mladá holka, začala dělat drama na dalším rande. Samozřejmě Adam, protože čte materiály z lovcova deníku, tak dobře ví, co je to softnext, jak netolerovat ženské drama, jak na něj správně reagovat, okamžitě ho provedl a ženu si odstaví ze života. Zkrátka holky týda a drama už nikdy. Pokud chceš více informací, jak správně balit velmi mladé holky, které jsou o 10 a více let mladší než ty, jak s nimi správně manažovat a řídit vztahy, tak se podívej na můj nejnovější kurz Lovců v průvodce balení mladých žen dole pod videem. Tam zjistíš veškeré potřebné informace a budeš to dělat správně jako Adam. Druhou dámu, kterou Adam zbalil, byla potom atraktivní 35. A 40. A Adam neuvádí konkrétní věk. Zbalil ji na diskotéce tím způsobem, že se právě nechoval jako nadržený hodný kluk a nekupoval jí drinky jako ostatní její ctitelé na baru, ale zkrátka s ní komunikoval jako sebevědomý chlap v dobrý náladě, trochu bad boy a podařilo se mu jí zbalit a porazit konkurenci v klubu. Tady mám pro Adama jeden komentář, samozřejmě tahle ta zkušenost je výborná. Obecně, jak se budeš posouvat dál, tak ti doporučuji se spíše zaměřovat na holky, které jsou mladší než ty. Balit o něco starší single matku může být zábavné, možná po stránce toho, že s ní navážeš vztah ve stylu kamarádi z Benefity, ale pro třeba nějaký dlouhodobější, vážnější vztah by doporučoval spíše ženy, které jsou mladší než ty a

Adam to na závěr shrnuje, díky mentalitě hojnosti, nezávislosti na výsledku, životní misi, dostatku financí, uspokojivému sexuálnímu životu, redukci toxických přátel, disciplíně, redukci filmů pro dospělé a masturbace a celkově pozitivnímu přístupu k životu se dostavuje stav, kdy ženy sami přicházejí do mého života, aniž bych je musel nahánět. To je přesně ono, Adam tam vlastně vypichuje a jmenuje všechny ty zásadní záležitosti, které velmi dopodrobná probírám jak na www.lovsudeník.cz, tak ve svých kurzech dole pod videem. Mentalita hojnosti, nezávislost na výsledku, životní mise, finance, sexuální život, redukce toxických přátel, jasně. A na závěr to prostě znamená, že holky nenaháníš, ale jednoduše oni sami přicházejí do tvýho života a nahání spíše oni tebe. To je krása. Hoď tam palec nahoru pro lovců deník a samozřejmě pro Adama. Podpoř ho v jeho životní změně. Přidej něco do komentářů, nějaký postřeh nebo třeba radu, názor a mrkni taky na další videa. Nechám vám tady video ohledně toho, jak nebýt sexuální půstevník a taky ohledně toho, jak si do života přivádět mladé ženy jako milenky nebo atraktivní přítelkyně. No, příště zase lovozdár a nazdár. Čus.